Co teď? Super. Tak ještě jednou ahoj. Já jsem Ondra Machulia a ve firmě LMC, která stojí za Jobs.cz a Práce.cz například, tak jsem součástí architecture týmu. A nejenom tam, přicházím často do kontaktu s různýma API, a tak bych vám o tom chtěl dneska něco říct. První takový zajímavý pojem, GraphQL, jen tak pro informaci, kdo z vás někdy slyšel o GraphQL API? Jo, to je 3/4 z vás. A kdo z vás někdy programoval něco, co používá GraphQL, klienta nebo server? Jeden, máme tady asi někoho z Facebooku. Takže, super. No, jeden člověk, to není zase tolik, nebo dva lidi, to není zase tolik, na technologii, o který některý lidi už před 3 lety tvrdili, že je, že nahrazuje REST API. Takže takhle se dneska hovoří o RESTu mezi některýma lidma. No a já si myslím, že to není úplně správný. Spíš si myslím, že GraphQL prochází klasickým hype cyklem, kterým si prochází mnoho nových technologií. Začne se, někdo to spustí, v tomhle případě Facebook, lidi to začnou používat jak zběsilí, začnou to používat na aplikace pro věci, na které se to třeba ani tolik nehodí. To je ten začátek té křivky, kdy to vystřelí. A po nějaký chvíli ty lidi přijdou na to, že to možná nebyl tak dobrý nápad. Začnou z toho, přijde nějaký okamžik desiluze. No a po nějaký době přijdou lidi na to, co jsou ty správné použití pro tu danou technologii a začnou ji používat teda na to, na co se opravdu hodí. Touhletou křivkou si prochází fakt většina technologií, určitě si tím prošel i REST, který se nadužíval, možná i pořád ještě na něco nadužívá, ale GraphQL z mýho pohledu je někde na úplném začátku téhletý křivky. Přitom ta skutečnost je podle mě spíš takováhle. GraphQL není náhrada REST API, není to REST API 2.0, je to prostě další paradigma pro to, jak dělat webový API, nebo jak dělat API. Takže GraphQL nahradí REST asi stejně jako Mongo nahradilo Postgres. Nahradilo Mongo Postgres, nenahradilo Mongo Postgres. Jenom pro nějaký specifický použití se Mongo hodí třeba víc než ten Postgres. Těch alternativ, jak dělat API, je přitom víc. Jedno z nich je, další z nich je třeba RPC, Remote Procedure Call, pak ten zmiňovaný REST a pak třeba to GraphQL. Ale není to tak, že by jeden z těch konceptů nahradil jiný. A ještě je tam jeden rozdíl, že zatímco RPC a REST jsou nějaký obecní koncepty, jenom soubor nějakých myšlenek, tak GraphQL už je jedna konkrétní specifická implementace nějakého typu API, kde je konkrétně vymyšleno, jak některé věci dělat, ale to zároveň znamená, že je to vhodný jenom pro nějaký specifický použití. Možná jste někdy narazili na tenhle ten rozhodovací strom, to, že nejde přečíst, co tam je, vůbec nevadí, je to jenom pro ilustraci toho, že dojít k tomu, že chcete použít GraphQL, vlastně nemusí, není vůbec tak častá cesta, jenom pro informaci, kdyby to nešlo přečíst, tohle je RPC, tohle je GraphQL, tohle je REST a tohle je nějaký rozhodovací strom, vlastně pohled tady toho autora Phila Sturgeona na to, co musíte udělat, než se rozhodnete pro to, nebo na to, než se rozhodnete pro GraphQL, nebo jestli si vybrat nějaký jiný z paradigmat toho API. No, já si právě myslím, že aby člověk mohl projít tímhletím stromem, tak musí ty paradigmata znát, musí znát trade-offy těch různých architektur, aby mohl při tom, když si bude vybírat tu, která se pro něj hodí, tak aby mohl udělat co nejvíc informovaný rozhodnutí a ne, aby šel použít prostě to, co je cool. Takže každý projekt má jiný požadavky, každý projekt má jiný potřeby a výraznou část případů, kterou my jako PHP vývojáři řešíme, tak pro nás bude výhodnější dělat to REST API, který je třeba víc orientovaný na správu dat. Takže možná můžete projít tímhletím procesem, možná se to stane i u vás, ale podle mě to není zas tak častá situace. Pokud by vás zajímalo víc a i vás jako bych chtěl pozbudit k tomu, abyste se víc informovali o těch dalších paradigmatech. Tady je nějaký další odkaz, i další odkaz je přímo toho Phila Sturgeona, který z těch paradigmat se na co hodí. A já ještě tu přednášku, pro tuto přednášku vztah RESTu a GraphQL uzavřu ještě jedním přirovnáním, který se mi moc líbí.
Je to restaurace versus švédský stůl, kde ta restaurace je vlastně REST API, švédský stůl je GraphQL. Každý to má nějaký svý specifický použití, každý se to hodí na něco jiného. Když přijdete do restaurace, objednáte si nějaký jídlo, tak kuchař ví přesně, jak to má udělat. Připraví všechno, co tam patří, má na to ty správné ingredience, on je ten, co umí vařit, a pak vám to přinese celý na stříbrném podnose a jídlo hotové je u vás. Zatímco GraphQL, švédský stůl, vy se nemusíte starat o to, co ty lidi přesně, co jim chutná, co si budou objednávat. Zároveň nemusíte umět vařit na to, abyste tady nakrájeli sejra nebo něco takového. Vy to tam těm lidem připravíte a oni si pak z toho vyzobou to, co budou chtít. To zase může mít nějaký negativa, ty lidi nemusí umět si namíchat nic dobrýho, můžou si z toho udělat nějaký myšmaš, který vůbec dobrý nebude. Zároveň navíc ty lidi třeba budou z toho jíst jenom jedno, třeba tam budete mít, nevím, jitrnice a lidi vám je furt budou vyjídat a to ostatní nebudou chtít. Přitom ty jitrnice jsou nejdražší, co vy tam máte, a ty lidi vám to furt jedí a vám se to vůbec nelíbí, takže a nechávají vám tam oschnout ten sejra, takže takže z toho krájeli třeba zbytečně. Takže není to tak, že jedno lepší, jedno horší, každý se hodí na něco jiného. Zase, kdybyste se víc chtěli dozvědět o tom, pro kterou ze situací se hodí REST API, pro kterou se hodí víc GraphQL, dvě skvělé přednášky, nebo respektive přednáška a článek na blogu, který dokonce je od Zdeňka Němce, od Čecha, tak si o tom můžete přečíst víc. To jsou velmi články, které jdou jako dobře do hloubky a zachycují ty problémy podle mě jako moc pěkně, a nejsou to lidi ovlivněni nějakým hypem, že teď je cool používat tohle nebo druhý, ty lidi mají zkušenosti s obojím, takže to z mýho pohledu moc pěkně a nejednostranně popisujou. No, ještě něco málo k pojmu REST. REST je teda, jak jsem říkal, obecný architektonický koncept, je to nějaký paradigma, není to standard, že by bylo někde nějaký RFCčko, tohle je REST. Je to soubor myšlenek, který vychází z nějaký disertace z roku 2000. A vlastně API, který naplňuje tyhle ty myšlenky, tak se o něm dá hovořit, že to je REST API. Ale zároveň to může být API, který vypadá úplně jinak než nějaký jiný, který ale taky naplňuje ty myšlenky. A taky je to REST API. Takže není REST API jako REST API. A teda to, že není ten jeden standard, může být problém, protože člověk jenom řeší, hlídá si ty myšlenky hlavní, ale pak musí udělat spoustu dalších rozhodnutí, když to implementuje, a může jich udělat spoustu špatně, takže se mu může stát, že to REST API ve výsledku nebude moc dobrý. A proto, aby se tohle člověku nestalo, tak je třeba těm konceptům RESTu rozumět a zároveň třeba rozumět i konceptům HTTP, protože to je to, po čem REST API zpravidla běhá. No a když nechceme ty koncepty RESTu používat, třeba hypermédia, o kterých budu za chvilku mluvit, nebo nechceme se naučit, jak funguje HTTP, tak stejně nemůžeme postavit REST API, protože to prostě nedáme, uděláme to špatně, takže pak nemá cenu se ani o to pokoušet. Takže musí člověk začít tím, že porozumí těm konceptům a HTTP. Jen taková rekapitulace, pokud jste někde třeba nečetli, nebo se o to nezajímali, tak jaký jsou hlavní vlastnosti REST API? V první řadě REST API je orientovaný na resursy, na nějaký datový objekty, který jsou reprezentovaný nějakým podstatným jménem, v tomhle případě to je načtení detailu jednoho článku z nějakého blogu třeba, a každá ta resource má unikátní identifikátor, unikátní URL, a to IDčko, co tam je, tak to může být cokoliv, může to být UID, může to být číslo, může to být nějaký textový identifikátor, který nám vrátí tu danou, nebo identifikuje jednoznačně tu danou resource. Potom ten HTTP protokol, HTTP metody nám pojmenovávají to, ty operace nad těma resursama, nad těma datama, který v REST API máme. Na tomhle asi není nic světoborného. GET nám načítá tu resource, nezmění nám nikdy žádný data, což je mimochodem důležitý třeba kvůli cacheování, protože když víme, že ten požadavek je takový, že nemění žádný data, tak si ho můžeme zakešovat a můžeme ho příště vrátit podle hlaviček, poznat, jestli je pořád má být zakešovaný a vrátit už tu nakešovanou verzi. Takže REST není jenom ty jména, ty slovesa těch HTTP metod, jsou to i další prvky HTTP infrastruktury, na kterým je REST postavený. No a jedna možná nejvíc, nejčastěji opomíjená součást RESTu
je věc, která se schovává pod touhletou strašidelnou akademickou zkratkou HTOAS, která ale v principu říká jenom to, že čím na webu, na webových stránkách jsou hyperlinky, takže odkazy mezi jednotlivýma stránkama, tak tuhle roli v tom API plnějí hypermédia. Příklad. Tohle to nám vrátí třeba ta resource s detailem toho článku. A tady si všimněte, že kromě toho, že tam máme ID a jméno toho článku a text, tak tam je taky část links. A právě to reprezentuje ty hypermédia, to obsahuje ty hypermédia, kde je vazba na nějaký další věci, které se vážou k týhletý resource. Máme tam komentáře, máme tam třeba tagy. A kdybychom si udali požadavek na tohleto, tak nám to vrátí zase ty komentáře u tohohle článku. To má výhodu v tom, že klient může to API sám dynamicky procházet, a to ať už jako ručně, když si ho zkoušíte, nebo pak automatizovaně, takže nemusí třeba člověk koukat do té dokumentace, může ty odkazy generovat automaticky a nemít někde nahardkodovaný to, odkud se načítají třeba ty komentáře a podobně. No a tím se dostávám k JSON API, přičemž mám na mysli konkrétní standard, který se jmenuje JSON API, ne obecně JSONová API. A chtěl bych vám teda ukázat, co ten standard je, jak vypadá uvnitř a změnit nějaký konkrétní nástroje pro PHP, který okolo toho dneska existují. Ten standard je relativně mladý, 2015, a je to vlastně zhmotnění best practice pro to, jak dělat restový API. Popisuje spoustu situací, nebo popisuje, jak řešit spoustu situací, na který můžeme při tvorbě toho API narazit, takže my se můžeme vyhnout tomu, že budeme trávit čas vymýšlením vlastního standardu a znovu vynalezáním kola a v nějakém případě možná ještě hádkama nad tím, jak kam umístit ty atributy, jak to pojmenovat a podobně. No a pojďme se podívat na to, jak to vypadá teda uvnitř. Request response. Když posíláme request, tohle je třeba na nějakou kolekci článků, tak posíláme hlavičku accept, kde je media typ, tohle je oficiální IANA media typ pro JSON API. To pošleme, no a dostaneme samozřejmě odpověď, ta nám zase řekne ten content type, že to obsahuje, ta odpověď to JSON API, a vrátí nám ten JSON, v kterém jsou nějaký data. To může vypadat třeba takhle. Tohle je takzvaný single resource objekt, čili objekt, který obsahuje jednu resource. Zase detail toho článku, máme nějaký API, articles a článek 1337. Je tam root objekt, který se jmenuje data, a ten obsahuje ty primární data, to jsou tady ty. A primární data musí vždycky obsahovat aspoň ten typ a ID, aby jedinečně identifikovali ten resource objekt. No a ta kombinace musí být ještě navíc unikátní v rámci toho celého API, aby ten klient věděl, že když má někde třeba nakešovanou věc, která má typ articles a ID 1337, takže to je ta správná, kterou může vrátit už z té cache. No. Jinak vy asi, když to někdy budete používat, tak nejspíš to budete používat skrze nějakou knihovnu, takže přesně ty vnitřnosti ani tak vlastně člověk znát nemusí, ale přece jenom je dobrý vědět, co se tam pod povrchem děje. A teď se podíváme ještě na další variantu, to je zase kolekce resource objektů, požadavek na articles, a tady v tom data tentokrát máme pole a v tom máme právě tu kolekci zase těch podobných objektů, jako jsme měli před chvilkou. Tak. No, nejde samozřejmě jenom o načítání. JSON API nejsou jenom ty datové objekty, ale popisuje i další aspekty té komunikace. Jak se mají chovat třeba ty krát operace, vytváření, mazání, updaty. Tohle to je zrovna vytváření. Zase uděláme post, pošleme tu hlavičku accept, zároveň ale posíláme teď už tělo, takže pošleme i content type, že to je JSON, a pošleme tam vlastně ten objekt, který chceme vytvořit. Tady si všimněte, že tam není to ID, protože my ho ještě nevíme. Posíláme to na endpoint articles, který nám to ID vytvoří, takže posíláme tam ty primární data takhle, a ta odpověď v tomhle případě je vypadala takhle. Vrátí nám to 201 created, a to ID nám to vymyslí samo
podle toho, jak to uloží. Ještě zajímavá věc, může to vrátit rovnou hlavičku location a i nám to říct, kde ta resource, kterou to teď vyrobilo, tak kde se nachází, na jakém URL je pak přístupná, když by si ten klient chtěl třeba stahovat znova nebo nějakou její novou verzi. Tak, to všecko JSON API popisuje. A teď těm hypermédiím, který nám popisují vztahy mezi tou jednou resource a dalšíma. Takže zase načtem detail článku. A teď tam máme část, tohle to je stejný, ale máme tam část relationships. A v části relationships tak máme dvě relace, dvě vazby. Jedna je na autora, jedna je na komentáře. A v tom je zase objekt links a ten obsahuje dvě URL. Ta URL related, ta vede přímo na detail toho jakoby autora. To nám vrátí, tenhle endpoint nám vrátí to jeho jméno, příjmení, e-mail a cokoliv. A podobně tady, tam nám to vrátí kolik z těch komentářů. No a ten endpoint self, to je vlastně URL na tu vazbu. Kdybychom třeba i chtěli to přiřadit ten článek jinému autorovi, nebo ho smazat od tohohle autora, tak můžeme udělat post nebo put na tuhletu URL a změníme tu vazbu. V tomhle může to být třeba nějaká 1:N nebo M:N vazba a my díky tomuhle endpointu můžeme vlastně manipulovat i s těma vazbama. Takže my nejenom, že vytváříme ty samotný resource, ale ještě tu vlastně tu vazební tabulku, když bych to přirovnal k databázi, tak tu můžeme upravovat přes JSON API taky. JSON API popisuje taky formát toho, jak by měly vypadat chybový objekty, což je věc, kterou taky spousta lidí si vymýšlí na koleni, pokaždý jinak. Výhoda toho, což je věc, která je v tom JSON API velmi častá, že většina těch věcí, co JSON API nabízí, tak je volitelná. Vy nemusíte implementovat nějakou obrovskou škálu feature, abyste měli JSON API. Ty věci jsou zpravidla volitelné, je stejně tak i ty chybové objekty, tak všechny pole, které obsahují, tak jsou volitelné. Můžete tam mít unikátní ID chyby, její HTTP status kód, tam můžete skopírovat z hlavičky, nějaký vlastní chybový kód, title, který se může zobrazovat uživateli, detailní popis té chyby, který se může zobrazovat uživateli. Můžete tam použít source, což je JSON pointer, zajímavý standard, který ukazuje na to vlastně takový XPath pro JSON, kde v těch zdrojových datech došlo k té chybě. No a pak pole meta, kam si můžete dát, co chcete, třeba stack trace. No, pojďme na složený dokumenty. Tady si můžete všimnout, že v té relace, jako jsme měli předtím, tak teď je tam pole data. A to pole data nám říká, že ta relace na autora je typ people a ID 333. Může se stát, že třeba my v nějaký identity mapě nebo v nějaký cache už máme tohohle autora takhle nazvanýho a s tímhletím IDčkem, takže vůbec nemusíme dělat ten request a doptávat se na něj díky této identifikaci. No, a nebo můžeme udělat věc, která se jmenuje sideloading a JSON API reprezentuje ten compound dokument. A tahle ta kombinace nám bude ukazovat do nového pole, který je na tom root levelu, který se jmenuje included, a tam rovnou tenhle ten objekt, resource objekt, na který to ukazuje, vrátíme a pomocí zase té kombinace, té identifikace typ a ID řekneme, že se tam nachází. To znamená, že ten klient zjistí, že tady má mít tenhle typ, tohle ID, a pak si v těch included dokumentech podívá, jestli to tam má, a když to tam má, tak to z toho rovnou může použít, aniž by musel dělat další HTTP request. To se nám může hodit tohleto, když chceme snížit počet requestů, předejít třeba N+1 problému. Nicméně, stejně nás to většinou nebude moc spálit, protože ten overhead, popravdě řečeno, není zas tak velký, a vzhledem k tomu, že se blíží doba jako masového použití HTTP 2, tak ten problém vlastně bude časem eliminovaný. Jinak tohle to je věc, kterou pro plno lidí je jako selling point GraphQL, ale jak říkám, REST to umí taky, a navíc HTTP 2 vlastně tu potřebu možná i nahrazuje úplně. JSON API popisuje další věci, stránkování, filtrování. Taky zajímavá věc, kterou to má společnou s GraphQL, takzvaný sparse fields, kde si člověk může nadefinovat položky, který chce, aby v té odpovědi měl, a zmenšit třeba datový objem té odpovědi, takže tadyhle z těch článků budeme chtít jenom title a nějaký body a ne všechny ostatní atributy, které to obsahuje. Ale zase, je to volitelný, pokud to naše API nepotřebuje, tak to implementovat nemusíme. A ten standard už je pár let starý, takže už k němu existují hezký nástroje i pro PHP. Já chci ukázat v rychlosti dva, jeden takový nízkourovňovej a jeden, řekněme, vysokourovňovej. Ten nízkourovňovej
je JSON API PHP / JSON API. A vlastně to jsou jenom jednoduchý datový objekty, imutabilní, vlastně datový entity, který nám umožňují složit tu odpověď, která je kompatibilní s tím JSON API formátem. A je to vlastně to nejsnažší, co my můžeme u každého nového API udělat. Je to prakticky bez práce, stejně bychom z toho API vraceli nějaký třeba pole, který enkodujeme do JSONu, tak místo toho my si to jenom zabalíme do těch datových entit, naplníme je tím a tím JSON encode to nakonec proženeme taky. Takže je to téměř bez práce, ale zajistí nám to konzistenci v tom API. Je to nezávislý na frameworku, což ale, takže se to jako dobře integruje, ale zároveň se to vůbec nestará třeba o hlavičky a takové věci. Teď jenom vůbec zpracování toho requestu a responsu. Teď jenom teda, na co se tohleto převede, nic složitýho, articles, ID, ty atributy, a tadyhle máme tu relationship, tu vazbu, kterou jsme, já to zase vrátím, kterou jsme vytvářeli tady. Tak. Super jednoduchý a vlastně není důvod nepoužít aspoň tohleto. Podobné struktury to nemá jenom pro ten datový dokument, ale i třeba pro error dokument, který vypadá takhle, zase je složitýho, dáme tam ty atributy, které chceme, aby ten error dokument měl, převedeme na konci do JSONu a takhle to vypadá. Takže tenhle ten balíček se jako super snadno integruje, není s tím žádná práce navíc, ale je pořád na vás, abyste si vyřešili, jak to do toho JSONu dostanete, posílali jste si ty hlavičky a vlastně integrovali ty další části toho JSON API standardu. Druhým zajímavým balíčkem pro PHP je JSON API Server Bundle, což, jak název napovídá, je bundle pro Symfony. A ten už nám řeší právě to zpracování requestů, responsů a i konec konců exception handling. To použití je následující. My si bundle nainstalujeme, přidáme si do routingu tohle, si nainkludujeme. A stane se to, že se nám v routeru vytvoří takovýhle, všechny takovýhle routy. A to jsou vlastně routy, který plnohodnotný JSON API endpoint má, co všechno s ním jde dělat. Všechny varianty toho, jak z něj se načítají ty vazby, jak se s ním manipuluje a podobně. Ale všechny nemusíme použít, což hned ukážu. Další, co uděláme, je v service containeru si zaregistrujeme vlastní request handler, dáme tomu nějaký tag a řekneme, že tenhle request handler zpracovává resource typu articles. A vytvoříme si ten handler. Ten handler implementuje request handler interface a to znamená, že má předepsané nějaké metody, které musí mít pro to, aby ty metody zpracovávaly ty routy. Takže my vůbec nepoužíváme symfoniácký kontroler na odpovědi v těch JSON API resources, ale naimplementujeme si tyhle ty metody. Tady máme třeba fetch resource, což je na načtení detailu jednoho toho článku, takže to nám zpracuje takovouhle routu. No a ty další samozřejmě, na ně bude padat ten request při těch dalších operacích. Všimněte si, že tady jsme nepoužili všechny. Ten bundle nabízí rovnou traity, který nám vlastně nahradějí ty interfejsy nebo nahradějí ty metody, kterými nebudeme potřebovat pro tu naši resource, takže třeba s touhletou nemá vůbec ty relationships a navíc nejde smazat, takže tady nikde nenajdete ten delete. A když by ho někdo zavolal, tak se mu vrátí, že ten delete nejde udělat, že neexistuje. Tak, to byly dvě knihovny. Těch knihovny je samozřejmě mnohem víc. I těch nástrojů. Tenhle ten je taky moc pěkný, je to vlastně funkční fejkový JSON API, s kterým si můžete hrát, zkoušet si na něm klienty třeba, nebo používat pro nějaké školení a spol. A vlastně na webu JSON API samotného je seznam různých implementací, ať už serverových knihoven, tak klientských knihoven, kompatibilních s tím JSON API. Ty klientské knihovny, to je taky další z výhod, když použijete JSON API, protože ty pak umějí pracovat s tím formátem a rovnou můžete přistupovat snadno k těm jednotlivým datovým polím, k těm relacím a podobně. No, ještě mám si odkázat na nějaký další zdroje, kromě té dokumentace určitě doporučuji blog Phila Sturgeona, případně jeho knížku Build APIs You Won't Hate, kde on pravidelně píše o RESTu, GraphQL, RPC, různých dalších věcech týkajících se API. Super je taky tenhle ten blog post.
A ještě bych vás chtěl odkázat na Open API přednášku, která tady bude zítra. A Open API je vlastně věc, která se dá používat vlastně v symbioze s JSON API. Open API popisuje nějaký schéma dokumentaci toho samotného API. Tak a závěrem dvě myšlenky, které si z té přednášky odnést. Za prvý, REST API neumírá, pořád má svoje místo, pořád se hodí pro řadu a možná i většinu použití. A GraphQL je alternativní typ API, který má svoje specifické použití. A potom, aby až budete vyrábět nějaké vaše další restové API, tak abyste zvážili použití toho JSON API standardu, zvlášť v situaci, kdy pro něj už existuje plno hotových nástrojů. Tak a to je ode mě všechno a chtěl bych vás poprosit, moc ocením nějakou zpětnou vazbu, tady ten QR kód, případně na JointIn, jestli jste koukali, tak se dá k přednáškám psát nějaké hodnocení. A děkuju za pozornost.